Pogáčova rychlovka. Rychlovka. Na frekvenci 1. Když naše hokejky měl celý svět za klauny, zjevil se mák ze země metalu a sauny. Málo kdo čekal, že náš hokej ožije a začnem soky drtit silou staré Nokie. Jen před pár týdny převzal naše jelita a už se bojí nás světová elita. Ač hráčský materiál není zde kde vrátit, vždyť v lize válí Jarda Jágr v 50. Když pane Jalonen nám přivezete zlato, sochu na Staromáku vyšvihnem vám za to. Rytířům z Blaníku, když furt se nechce ven, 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 zachrání český národ Kari Jalonen. Jistě též potěšíte žáky ve školách, z písemky z dějepisu nebudou mít strach. Lépe se pamatuje vstup Finska do NATO, když ten rok finský trenér vyhraje nám zlato. Po roce na zrcátka natáhneme vlajky, na Twitteru Zárubovi budem dávat lajky. Ke štěstí zbývá nám jediná drobnost jen, přivezte nám ten pohár, pane Jalonen. Když pane Jalonen nám přivezete zlato, tak finský vodky všichni koupíme si plato. Srdíčko, štěstíčko a pro titul si dem, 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 vy to dokážete, pane Jalonen.